V minulém videu, kde jsme přespali v zoo, jsme si řekli, že by to chtělo přespat v nějakém velkém podniku. Protože skoro každý den jezdíme okolo největšího dětského zábavního parku v Česku, který je v Brně, tak jsme si řekli, že zkusíme přespat tam. Rovnou nám napiš do komentářů, kde máme přespat příště. Ještě předtím, než ale začneme, jestli u nás nemáš odběr a zvoneček, tak to okamžitě naprav, ať ti neuniknou nová videa. A my teď můžeme jít na video. Jdeme na to. Tak jsme na místě, jsme v Brně a jdeme přespávat do dětského zábavního parku. A je to... Taratatata, Bruno! Každopádně už jsme si to byli obhlídnout asi třeba týden zpátky a byli jsme nahoře v té skleněné budce a kluci byli trošku pozraní z té výšky. Jak to hraješ, Jimmy? Máme batohy, Kuba nemá nic, ten jde jak na čundr. Albi, co máš batou? Já jsem vzal košile, abych to měl jako tak trošku polstrvaný, protože mám, když jsme se stěhovali, tak nemám žádný polštář, takže jsem tam dal na ten košile. To všechno? Jo. Ok. Já mám žádný nápadný. Ty jo, nejde to hodit. Dobrý. Myslím vás, můžu vás poprosit tři dospělí? Určitě. Už jste byli u nás někdy? No jo, párka, už jsem tady byl. Takže poznáte to, no? Přesně. Máte tam zero pustě autíčky, že? Ano, máme. Autíčka to je platěné na jízdenky, se to kupuje za 20 korun jedna stojí. Jasně. Super, díky, paráda, mějte se. A doprava přes skřínky, no jasně. Vykaz mi za Karel. Albi, to je v pohodě. Otevři si ještě ty tři další. Albi, kde jsi? Jsme vevnitř, každopádně jdeme najít místo na přespání, ale je to tady úplně šíleně obrovský. Já bych šel vlastně dozadu po schodech na vrch a zašel bych to z vrchu dolů. Takže byli jsme tady týden zpátky a zjistili jsme, nebo nevěděl jsem, nevím jak ty Kuby, nějakýho sekurťáka nebo něco. Viděl jsi? Kam jsi zmizel? Viděl jsi někoho? Nikdo tam nebyl, je to v pohodě, je to čistý. Tyjo, to je šíleně obrovský. Sýčka. Ty jsi tam chtěl lézt? Je 18.49, v 8 tady zavírají, takže máme hoďku a něco na to, aby jsme se někde ukryli. Zatím jdeme furt jenom do schodu, ale uvidíme no, hledáme nějakou schovku. Dobře, myslím, když se schováme tady, tak nás uvidíme, že jste byl opítat, jo? Já bych se zase kotl do bogána, víš co? A nikdo mě tam nenajde. Ale co? Kud co máte závratě? Trošičku tak. Já mám parťáku. Pojď parťáku, Karle. Ty se nám chci za sebe vybereš něčím, bratře. Tak tady dneska přespáváme. Reálně tady jsem na nikdo nepřijdu. Přijde? Jo. Taky si myslím kamer. No, chtěli já nějak nahoře. Řekněme, kdo poleze vole pole. No, já jsem nikdo. Nikdo. A tam ještě... Tam... Mám foťák, kde mi přizadu. Hop, já tančím, já stepuju. Já souhlasím, ale kluci, jakože jednu věc jsme nedomysleli. A? Jsou tady všude kamery. No, myslím, že zrovna není kamera. To je kamera, kámo, ale... Senzorna. Víš co? Já to vím, protože dole, když jsme tady byli minule, jsme šli kolem takového boxu, kde byly vypínače, jističe. No. Když to tady vyhodíme, tak to nebude fungovat. Vyhodíme to tady do vzduchu. Uděláme oblak. Vyhodíme to do vzduchu, vyžereme jim jídlo, vykoupeme se, pobavíme se a jdeme domů. Ej, beta. To, jdeme do tobogánu, jenž spojuje vesmír. Nazdar, Ali. A jsem dole, dobrý den. Je tohle našel? Ježíš, tohle bude hrozně bolet. Pojď, Albi. To odejde. Já jsem pasný. Jsme nahoře. Jsme tu.
Je tady strašná akustika, no. Kámo, jak mluvíš? Úplně divně, že? Kámo! To se úplně divně odráží zvuk. Kámo, tady. Kámo, to! Jsi satan! Tady se vůbec neodráží zvuk, no. Takže lidi, vylezli jsme přes budiště do nory. Tady trianglový nebo něco, co to je. A tady se schováme určitě. Uklidovka nebo někdo to nebude prohledávat tady touhle cestou. Každopádně dostali jsme jeden čip, tak doufejme, že nás teďka nikdo nehledá a nehledá ten čip, protože jsou tam turnikety a podle mě se to zapisuje, takže bude to ještě divoký, ale kluci už si tady schovávají. Kuby. Je to čistýka. No tak co bude? Ahoj. Už jsme měli strach, že momentálně nám uklízečka půjde nahoru, každopádně díky bohu, že nešla nahoru s tím vysavačem. Tak jo. Takže tady chillujeme, počkáme, až klidovka půjde pryč. Я смысл, что я учу, что я.
právě teď jsem 10 metrů nad zemí. A mám v ruce kameru, bolí mě nožky a nevím, jak se dostat na druhou stranu. Kuba už tam je a já jsem stál nad zemí. Pojďme. To byla blbost, to byla blbost. Tady už nikdo super se nevěří. Albi je v bezpečí. Pojďme pro kluky a jdem to doběhnout. Teď je ideální čas na to jít, projít celý Bruno. Co se to bylo? Že to zakodovali a tím zase světla. Počíná, tady budou senzory, ne? Kamu, že tady budou senzory, když to zakodovali? Že? Co to bylo? Ticho? To je dost creepy, kamu. Kamu, vidíš někoho? Kamu, asi už ne. Myslím, že teď jsme tady sami. Fakt? Jo, podle mě jo. Vypadá to, že jsme tady už sami. Zkouším dveře. Tak jí. Buď a nebo. Ne. Nedělej to. Ejo. Ejo. Ticho, ticho. Beta! Beta! A co jdeme teda? Blbnout! Jdem se tady rozbit. Jdem zapnout pojistky. Jdem zapnout pojistky. Klasicky jako vždycky, kdo byl na našem live streamu, tak napište hashtag instastream a my vám dáme srdíčko do komentářů. Chci sledovat další streamy, ať už z přespávaček nebo z jiných věcí, tak v popisku videa Beta Instagram a Pims Instagram. Beta. Beta. A my jdem zapnout pojistky. Herní plocha? Jo. Jedna. Jo, tady v pohodě, jo, zapnul jsem. Herní plocha? Tři. Začínej, Kuby. Herní plocha čtyři. Jo, pojď. Pazen. Kde? Pódium. Kde je pódium? Autička. Co au? Jo. Cirkus. Jak i cirkus, kde je cirkus? Vesmír. Chodba. Schody, osvětlení, ty kecáka, že to nevím, další osvětlení. Já ti to nebudu, že to tam je. To všechno zaplíneme na to. Vypadá to, že jsme tady úplně sami. A kde to? Kámo. Oh, prozkoumávačka, let's the begin. Tady jsou nějaký party koutky, ty vole. No. No. Zvedaj se, Kuby. To bych, já bych rád. Právě, to je dobře. Že to je tipný. To je nejlepší. To je nejlepší. To je nejlepší. Kdyby tady taky toho druhýho. Já mám to strašně. Thank you.
co se to tu děje? Co s tou sníží, že už to není? Tak to tam nevědělo. Říkaj mi stát. Jsi si vykoupat? Asi jo. Když máš zábavní centrum pro sebe, musíš to využít. Kámo, je to do 50 kilo, je tam napsaný. Kolik máš, víš? Jo. Tam je napsaný do 50 kilo. Krát dva. Jsi jen dva čluny a blíž v pohodě. Dobrý den. Dobrý den, co si dáte? Já bych poprosil jednu limču. Limču, já jo, to nefunguje. 27. Nebylo. 25 minut jsme tam, jo? Jak se tam pak máme dostat? Hej, my jsme se dostali na zahradu nějakou, takže pak vás navedem. OK. Tak nějaký normální spot, vole, to dneska. Jo, jasný, tak dej vidět, čau. Čau, čau, čau. Čus, hele, akorát jsme dorazili, máme jít, zaparkovali jsme a jsme někde u té budovy, ale vůbec nevím, hey. Kam a vypadá to tady jak zimně. OK, kámo, hele. Já tě... Jí to s vejcema vidíme. Ale... Cože? Jak jí vejce? Velký vejce, no, tak kámo. Kluci nám teda donesli jídlo, jsme ho zbaštili. Hlavně Albi měl pořád hlad a my teď můžeme pokračovat dál v blbnutí. A teď jdeme na co, Kuby? Na co jdeme? Jdeme na rychlá zběsilé autička! Autička! Si reálně myslíš, že aby to fungovalo? Klíček, že jo? No, jo. To jo, ale... A teď asi ten start. No. Ale podle mě to bude fungovat. Ale kámo, tady je speed nastavený na trojku. A já si myslím, víš ten speed? Kámo. To je moc rychlý. Igor, ty by se skrybil tady. Těma to dává hrozný prd, my jsme zvíjí. Albi, kde můžu koupit tyhle super trika? Je, tady tyhle ty trička, to můžete koupit do nás na e-shopu, takže tohle máte v popisku, je. Každopádně, co jsem chtěl říct, tak je skoro 3 ráno. My už jsme se vyblbli s čápama, jsme si tam polítali, hodili jsme tady schovku, lezli jsme po stěnách a tak, ale necháváme si tu nejlepší věc na vrchol večera. Kluci, jdem nahoru? Jdem nahoru? A teď... Ježišmarja. Teďka jdeme kouknout na vyhlídku. Wow. Wow. Tak jsme nahoře a tady bych skončil náš super duper úvečer a teďka si šel pro svoje věci a šel se lehnout, co? Takže momentálně teďka, jak můžete vidět tady, i tady, tak je půl třetí. Momentálně teďka jdeme zasnout světla a
jdeme spát. Kajo Pribera, tady za náma spinka, nebudu spát tady na tomto velkým čímsi. A Kubík bude spát tady vzadu, na těch svých gaučích. Takže já jsem nastavil budíka. OK, čus. Dobrá. Každý jdeme úplně kam jinam. I vám přeju dobrou noc. Budeme se, až se probudíme. Já nevím, co se krát zbudil. Začal slyšet nějaký zvuky. Mě vyfoukla chobotnice, mě vyfoukli ten poštařek, na něm jsem spal, to mě probudilo, takže jsem musel jít na sedačky. Kuba spal tady na trampolíně. Ty pak si lidi říká, co ty čápy uprostřed. Je tam pecí dýpek. OK, takže momentálně teďka je 8:30. Je půl hodinu předtím, než se bude otvírat. My jsme úspěšně zase na jedné přespavačce. Za chvilku vylezeme a půjdeme přes turnikety zase ven. Jenom si poberem boty a jdem na to. Pojďte, prťáci. Jsem dobrý. Prostě, jako co si nedřekne, když já jsem, když jsme byli u marketiáka třeba. Když jsme byli u marketiáka a třeba toto odchazíme. Já bych to udělal. To jako, je to debilní, no. Tak jo, momentálně jsme se hecli, řekli jsme si, že využijeme Kubíkova batohu a řekneme, že jsme tady byli na schůzce, ať nás pustil normálně ven. Tak jo, tak uvidíme. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Prosím vás, my jsme byli s panem ředitelem, tak jenom hlasím Červenek a jestli jste ho odmčí, to má otevřeno? Jo, je otevřeno, je otevřeno. Super. Díky, mějte se. Tak není. No, já vám musím pustit tady nějaké kartu. Jo. Jo. Pojďte. Musím si vás pustit. Jak se netočíš? Točí. Super. Díky. Díky. Díky se. Co se to právě teďka stalo? Já jsem vám říkal, že ředitel Vídeň. My jsme byli u ředitele, ale to je kravina, jasně, že to je dobrý, ale příště budeme hrát všechno na ředitele. Prejde, já jsem ředitel. Tak právě nás teda pustili, jsme venku a musím říct, kluci, další úspěšná přespávačka. Musíte toto. Všechno úspěšný a my teď vyrážíme domů.